Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na ceremoniálním vážení před Bumper Fight Night 2. Mé jméno je Jaroslav Udousek a jsem promotérem a zároveň vás budu provázet jak dnešním vážením, tak zítřejším večerem. Jdeme na první zápas. Simon Filip. Katrinec.
za Modrý rok, Beseka, Vadim Praha. Jeho soupeřem Španěl.
16 let, to znamená ještě bez úderu na hlavu. Za modrý rok, Janku, Slavia Čech Praha. Dusil.
šampion MMA těžké váze. Jeho soupeře poprvé v malých rukavicích. Dvořáček, Torožin. Vidíme se zítra na Bad Bad Fight Night 5.